Zdravíčko, jak jsem minule slíbil, dneska dokončíme ještě lektvary ukázkou házecího ubližovacího lektvaru, čili lektvaru, který má negativní účinky, ubližuje. A uděláme si lektvar, který, když na někoho hodíte, tak mu se bere srdíčka okamžitě několik. Slabá verze bere, myslím, že 3 a silná verze bere 6 srdíček. Jmenuje se to v originále Potion of Harming. Česky to bude, uvidíme jak. Nevím zatím. A použijeme ho na tu Blaze farmu, hodíme ho na Blaze, čímž ušetřím vlastně to, že tam pak člověk musí stát a musí je mlátit rukou a zabíjet je postupně. Takhle na ně hodím ten lektvar a mám vymalováno. Ukážeme si jenom tady ten jeden, protože pak už budete chápat celý princip a zbytek už se dá odvodit z toho obrázku, na který bude, stále jsem ho tam ještě nedal, odkaz i u tohoto, i u minulého videa. Takže začneme klasicky 3 lahvičky s vodou, vrazíme je do zařízení, tak, a začneme okem pavoučím, ne, začneme vlastně, jasně, začneme bradavičníkem. Zase si vyrobíme awkward potion, nepříjemný roztok, ježíš, lektvar, jo. Takže jedem. Hotovo, nepříjemný lektvar. Teď tam přihodíme pavoučí oko, čímž vznikne jedovatý lektvar. A připravíme si fermentované pavoučí oko. To se dělá tak, že se spojí oko, cukr a hnědá houba. Takže jedno oko, jeden cukr, myslím, že je jedno, jak to tam člověk dá, jakkoliv se dají prostorově uspořádat, prostě musí být ty 3 věci v jednom pohromadě. Máme zkvašené pavoučí oko. Tady máme hotovo, vznikl jed. 45 sekund to způsobuje otravu, když to někdo vypije, tak mu to postupně ubírá zdraví. Po 45 sekund. Přidáním zase toho světlitového prášku by z toho šlo udělat vlastně jed s účinkem 2, který účinkuje jenom 22 sekund, ale ubírá rychleji, silněji, každou vteřinu ubere víc než tady ten slabý. A nebo klasicky přidat rudit a pak to účinkuje 2 minuty. Ale my zatím nechceme tady tuto věc a my si uděláme právě ten ubližovací, který vznikne teď, když tam přidáme to zkvašené pavoučí oko. Zkvašené pavoučí oko je zvláštní přísada, něco podobného, jako je ten světlit a rudit, který se dá přidat k již hotovým lektvarům a on z nich udělá vždycky jakoby negativní, přemění je do nějakého protikladu. Je to takové relativně nejasné, není v tom moc logika, ale zhruba platí, že z nich dělá z dobrých lektvarů takové ty špatné, v úvozovkách špatné pro zdraví, řekněme. Takže máme lektvar ublížení, který dělá zranění. Teďka ten by šel, ten se nedá prodlužovat, ten účinkuje jednorázově, prostě když ho někdo vypije, tak mu ublíží hned. Ale dá se přihodit ještě světlit, aby ubližoval silněji. Moji blazové ovšem už budou mít jenom půl srdíčka, budou pomačkaní pístem, podušení, takže já nepotřebuju silnější zranění, ono by je mělo dodělat i tady to lehké. Co ovšem potřebuju je upravit, přeměnit ten lektvar, aby byl házecí. To se udělá tak, že se tam přidá střelný prach, který padá z creeperu. Přidám tam tedy střelný prach a po chvíli vaření se změní vzhled těch lahviček. Všimněte si, tyto jsou prostě lahvička s zátkou, taková jako klasická kulatá. A ten vzhled se změní na takový prostě házecí. Bude to takový skleněný granát v úvozovkách.
Jo, blik, a tohle je vrhací lek, tvar ublížení. Takže já si je vezmu a půjdeme testnout do nedru. Co mám? Mám meč a luk a to mi stačí víceméně, co v nedru jiného. Vodu tam vzít nemůžu, to mám ještě zbytky po akcích. Pojďme. Takže pojďme do nedru. Stromečky rostou. A pak nás ještě čeká několik novinek, které vám ukážu. Nějaké změny tu proběhly. Ještě bych si měl vzít křesadlo. Sakryš. Ale co, risknu to. Už se mi totiž nedávno stalo, mimo záznam, když jsem hrál, že jsem se tady vrátil k portálu a portál byl vypnutý. Přestože je tady ukrytý, nevím, kdo, jak se to komu povedlo, ale nějak mi ho vyplí. Naštěstí křesadlo bylo tam v pevnosti, v bedně, takže jsem si tam zaběhl a vzal jsem si ho a zapálil jsem si portál zpátky. Nevím, jestli vlastně jak se dá, jestli v nedru existuje něco, co se dá natěžit nebo nějakým způsobem vzít a vyrobit z toho oheň na zapálení portálu. Kromě samotného křesadla někde v bedně. Teoreticky železo někde v bedně, ale ještě potřebujeme pak pazourek, ten tu taky myslím volně není, nebo je tu štěrk? Myslím, že vlastně štěrk se tu někde dá najít. Tady jsem si musel zkazit trošku design a přidělat dveře, protože mi tu pořád chodili ti prasáci, zombies, pigmeni. A nevím, jestli to dělají schválně, nebo to tak jenom moje paranoia, ale když jsem tu stál a mlátil jsem ty blaze, tak oni snad se mi schválně cpali pod ruku, abych je praštil, a tím pádem to, když se stalo, asi dvakrát se mi to stalo, tak se na vás se běhnou okolní prasáci. Naštěstí v okolí žádní nebyli, ale oni i prasáci ve větší vzdálenosti potom se stanou naštvanými, a když se k ním pak člověk přiblíží, tak oni jdou po něm. Takže jsem tady musel chvilku pobíhat a vodit si ty pigmeny na jedno místo, abych si je tady zabíjel, a neviděli to ostatní zároveň, nebo nebyli poblíž, bylo to trošku složité. Takže jsem si dal dveře, aby už mi sem nelozili. Takže si zkusíme, kolik jich tam je, zatím 7, zkusíme ještě jednu várku třeba, ať to jenom tak demonstrativně. 7, entity 7, tak ještě jední, až dorazí. To stojí za to aspoň trochu. Co? Nic? Další nebudou? Jo, už jedou. Takže si připravím lektvar. Už jsou tam, snad jo. Zavřeme přístup nových. Pustíme dušení, aby jim zbylo jenom půl srdíčka. Tak a teď se na ně pokusím hodit ten lektvar. Ovšem musím stát sám dál, aby ho nehodil na sebe. Pravým čudlem. Hotovo. Teď stačí pozbírat ty výsledné matroše. Když je jich tam 150, tak prostě 150 naraz. Počítač to poněkud zpomalí. Začne se to trhat, ale po chvíli se to ustálí a pak stačí jenom nazbírat spousty hotových XPček. Takže takhle funguje tady ten lektvar. Dám si tu, já si je tu můžu nechat, kdybych tu příště, to se mi může hodit na házení. A nejsou vlastně ani nějak, vyžaduje to ty pavoučí oka hlavně, které máme díky pavoučí farmě, jich máme spousty. A pak už jenom cukr, což není problém, a houby, těch je taky tady v nedru spousta. Dneska nějak mě škrábe v krku. Tak, takže jdu zpátky, to by byly v podstatě lektvary teda. Z každého lektvaru se dá udělat házecí přidáním střelného prachu a potom v obrázku zjistíte, že jsou ještě asi třeba 4 další lektvary, které jsou nějakým způsobem ubližovací.
zpátky domů. Nějak to neběhá, co se děje. Najezený jsem, běhat by to mělo, ale neběhá. Já jsem tam zahodil meč někde, haha. A trošku to běhá, nebo nějak se to cuká. Doufám, že jsem ho nehodil do lávy, ne, je tu. Já mám tlačítko odhazovací hned nad běhacím kvéčko. Takže jsem to zmáčku umylem. Tak doufám, že bude teď portál zaplý. Že mě tam nepřekvapí. Co vy tu děláte? Já jsem si to osvítil a doufal jsem, že už se tu nebudete zjevovat. Ale to asi funguje nějak jinak trochu, než jsem si myslel. Tak. Takže se podíváme na nějaké ty novinky. Tady je první novinka, protože jsem chci přestěhovat stromovou farmu. Tak jsem si tu vykopal zatím prostor na jeden strom. A udělal jsem ho široký, abych zjistil, kolik místa je třeba. No a zjistil jsem, že pokud takhle strom obstavíte tady tím zařízením, které má sloužit tomu, aby mu nerostly listy až k zemi, pardon, tak mu stačí vlastně, narostou ty listy, je krásně symetrický, je úplně vzorný digitální strom a vlastně nerostou ty listy dál než dva bloky od kmene. Takže stačí dva bloky na každou stranu. Pokud mi jde o to i pěstovat stromy na listí, které se dá pak sbírat nůžkami, dá se používat v designu a právě to zelené listí ve spojení s tím žlutým pískovcem se mi zdá, že by se dalo využít, takže chci pěstovat stromy v trošku větších rozestupech, aby měli maximum listí a mohl bych je stříhat. Takže do budoucna rozestupy vlastně vždycky sazenička a 4, protože ze dvou stran 2 a 2, pro ten druhý strom taky 2, takže 4 a zase sazenička. Tady to vykopu a tu stromovou farmu, kterou mám nahoře, tak tu zruším a přesunu sem, protože nahoře hodlám ještě kopat dále a více. Také už jsem tam kopal. Jak vidíte, tady přibyla podivná věc. A to je věc, která je základem budoucí kopule. Tady je vidět, tady jsem si přechystal půdorys kopule, kulatý, velký, dokola kolem. Tady byla pec, která musela jít pryč, musel jsem ji zrušit, protože přesně mi to vyšlo do té kopule. No a už jsem makal a tady je čtvrtina kopule postavená. Je to inspirováno Anselmem, můj celkem oblíbený hráč Anselmo. Pokud neznáte, najděte si ho na YouTube, odkaz dám zase případně do popisku videa. A to je člověk, kterou považuji za asi jakoby nejblíž stylově mě. To je takový jako mi nejpodobnější, bych řekl. Ještě se lišíme v mnohem, ale přesto je to jakoby let's player, který je mi nejblíž z těch, co zatím znám. Tady tento plod je střed té pomyslné koule, půlkoule, kterou tady budu stavět postupně. Tohle, co vidíte, trvalo asi 5 hodin vykopat. Taky tohle všechno se muselo vlastně, když si představíte tu čtvrtinu, tady toho všechno vykopat postupně krumpáčem a lopatou. A tady ta čtvrtina. Nejdřív jsem, to už jste viděli v některém z minulých dílů, vykopal jsem si vlastně celou tu horu uvnitř, abych získal přehled, jak je asi velká. Pak jsem vylezl nahoru a tady jsem kopal, našel jsem z prostředka té vrcholku, prostě našel jsem si střed toho vrcholku a kopal jsem dolů, až jsem teda zhruba si takhle prokopal, že to bude střed. A změřil jsem si, kolik to má na všechny strany a zhruba těch 22 kostek to má, takže jsem si zvolil, že budu dělat kouli, která má průměr 45 kostek. To znamená 45 kostek takhle na délku, 22 až 23 kostek na výšku to bude. A pak budu ještě kopat níž, že budu tu podlahu asi snižovat, což právě zasáhne do té stromové farmy, kterou teda začal jsem přemisťovat. Taky jsem zasáhl do mapy, která odpadala, vyskákala. Mám to všechno schované, ale
nepoznačil jsem si pozice, takže budu mít zase pucle a budu skládat mapu, možná až ji dám na nějaké jiné místo časem, budu řešit, co kam patří. Dvakrát mi při tom kopání bouchl creeper a zničil mi část kopule, takže jsem znova musel počítat, kde jsem skončil opravovat to. V noci jsem se vždycky šel vyspat, pak jsem mohl 10 minut zhruba kopat a pak zase vyspat a takhle furt dokola. A pokud vás zajímá, jak se to dělá, je to všechno od Anselma, jsem to převzal, ten princip. Našel jsem si sice trošku jiné stránky, které s tím pomáhají, ale princip zůstává stejný. Takže vám můžu ukázat stránky. Tak, takže zde na plots.co.uk se dá najít takovýto modeler for Minecraft. Koule, elipsoid, prstenec a celé další, dokonce složitější tvary. Nás zajímá koule, když si zvolím kouli, tak to nic neudělá. Jo. Tak to ukáže kouli, tady si zvolím ten průměr, já jsem teda měl 45. Takováto koule, přepnu si to do 2D a tady si můžete jednotlivé patra posouvat. On zobrazuje, jak vlastně vypadají jednotlivé patra té koule a ještě tady dokonce ukazuje čísilka, které jakoby počítá počet těch kostek, které vám pomáhají, když to stavíte, tak si počítáte 2, 2, 1, 2 a tak dále. Plus ještě tady slabě je vidět vždycky to předchozí patro, takže když to stavíte postupně od spoda nahoru, tak se můžete kontrolovat, že tady má trčet kostka předchozího patra, tady má trčet a tak dále. A vždycky jenom o patro si to posunete a postupně stavíte ty prstence jeden za druhým stále výš a výš. Já jsem začal vlastně uprostřed, to znamená 23, myslím, že jsem začínal. Tím jsem začal, protože já stavím jenom tu horní polovinu koule, dá se to ještě, tady se to dá zvětšovat, posouvat myší s tažením, zvětšit. A případně teda 3D pohled a v něm se dá procházet ten, jo, řez, jakoby vám zobrazuje, v kterém místě je ten prstenec. Takže pokud chcete stavět kouli, ideální nástroj. Já mám to štěstí, že mám dva monitory, takže na druhém monitoru mám toto a přepínám se vždycky, až to postavím jeden ten prstenec, tak se přepnu, posunu si to opatrou a zase stavím dále. Tak. Takže tolik ke kouli. Já budu pokračovat, říkám, asi 5 hodin a pak ještě možná hodinu odkopávání toho vnitřku. Já jsem to vlastně stavil tak, že jsem se prokopával tak nějak zvenčí. Ježíš, to je ten vodní brzda. Že jsem se prokopával zvenčí, že mi zůstalo uvnitř ta hmota a tu jsem pak musel vykopat ještě dodatečně. Je to, pro mě je to docela zábavná činnost, prostě nemusí se u toho moc přemýšlet, člověk jenom jednoduše jede podle plánku, takže takové, nastane takové flow, dostane se do stavu, kdy prostě si ty myšlenky tak nějak běží sami a jenom si klikám a relaxuju u toho. Taková zenová záležitost v podstatě. Takže ještě mě čekají 3 další čtvrtiny, dalších asi 12 hodin práce, nebo práce zábavy, nebudu tomu říkat práce. Takže už se docela těším, jak budu pokračovat. A pak pravděpodobně tady někde do těch míst asi budu dělat nějaké okna skleněné ještě a nějak to ještě osvětlovat a další věci, takže uvidíme. Jo, vlastně teď si uvědomuji, že tady někde určitě zůstal ještě i dokonce písek místo pískovce. Já jsem zpočátku tady, aha, například to ještě budu muset vyměnit za pískovec. Tady taky, tady, jo, to ještě bude práce. Blbé je, že se u toho musí stavit lešení, vlastně když pak chcete nahoru a různě tam to začišťovat a tak si musíte stavět lešení a pak ho zase bourat po sobě. Plus jsem si tady otevřel, rozkopal jsem si tu ten kopec, takže mi tu můžou padat nějací zlouni, ale zatím nepadají, asi je to na ně příliš vysoko, tak neskáčou. Takže zatím v pohodě. Takže to by bylo asi zatím vše. Ukázal jsem vám kopuli, takže se mějte.